Takže já vás zdravím, můj nickname je Krux a vítejte u našeho dalšího dílu na hru Splinter Cell Blacklist. Naposledy jsme skončili v této budově, kam nás zavedl ten generál a vyčistili jsme jakoby tuhletu místnost, kde ty říci zatím byly jenom venku a pozasínali jsme ty všelijaký světla, aby jsme tady potom měli klid, nevím jak to říct jinak. Dvě. A jo, přesně tadyhle na tom jsme skončili. A tyhle ty světýlka nahoře, co máme, to jsme pozasínali. A tady se táhnul někde šťámule. Až se do zádu se to táhlo. Jo, a to deaktivuje lasery, co? No jasně, že. V konce mi tohleto vidění ale hodí, takže to zapnu. Ty vole. Myslím, že ta baterka mě teda... Nevidím ji rád. Co bych mohl udělat? Třeba bych to mohli čichni a potom bych tam hodil ten... uspávadlo. Pojď tam ještě ty druhé ptáků. To říct vůbec nemů... Kam utek? Kam zdrhnul? Tak, pěkný. Tohle to by bylo. My tam můžeme se do toho pustit. Podpory jsme zlikvidovali. Tadyhle řízky, co tady byly, tak taky. Potřebujeme tam jenom dát tu flešku, co nám dal ten ajťák náš. Mladej. A je to. Tak to nevypadá moc dobře. To si ze mě děláš prdel, ty než ho už. Dělej! Tak tady by mě zajímalo, jako co tady můžu dělat a co ne.
transfer's complete. Grab the drive and get out of there. Jo, oni sem tady tudy přišli, tak proto. To tisíc za světýlka, není špatný. Tak, pojď sem, puso. Tak, tamhle to je obrněnec. Nevím, jestli ho na něj vůbec půjdu. Ještě chrápe. Můžeme vypadnout. Tak, svištíme to dolů. A tam toho blbce jsme ho krásně obešli. To prdele práce, to si ze mě dělá i srandu. No, ty by se možná dali nějak pěkně obejít, i co? By možná nebyl špatný nápad odlákat, jo? No, stejně ten uspávací plyn už nemám. A nebo já to právě, že vezmu tady tu stranu. To je debil. No nic, tak se mi nalákal na druhou stranu teda a já teď můžu asi vypadnout. Tak a rychle vypadnou. Tady snad by to šlo. Takhle pěkně. Teďko by mě zajímalo, kam já se to mám vůbec dostat. Ale tamhle je zrovna obrněný řízek a... Nevím, jako nejsem zrovna z toho nějak odvařený.
teď ještě moje munice taky není zrovna v nejlepším stavu. To bych vlastně mohl nechat ho tam ležet. Protože jestli se tam na něj budu podívat, tak to mě to jenom bude hrát do karet. I think I heard something. وقتمون رو تلف کردیم. Tak, tohle obrněnýho. To by taky bylo. Další. Začíná se tam pěkně kupit, tam teda na tom místečku. Někdo. Co, tak pojď sem, no jo jo. Pěkně. Teď si myslím, že jsem docela zabudoval, no. Tady, jo, to je to světýlko, co je tak na hovno určitě. No. No, on si sem asi přijde sám. He's knocked out. Jak se sklonil? Řízku, ty vole, to už nikdy nedělej, prosím tě. Doplníme všechno, co potřebujeme. Tady dáme si. Kompo hacknem, to by mělo být za 40 tisíc, ne? Krása. Zavřem si. Vypnem světla. A jdeme dál. Tady si taky radši zavřem. Já ho potřebuji vylákat ven. Co, půjdeš sem? Pěkný. Takhle vezmeme špekouna. Jíme ho sem, co? Mrknem se radši, protože tady tomu moc velkou důvěru nedávám. Nejdřív bych to viděl na tohleto světlo, ale... A tady na to taky. I'm in the foyer, headed out of the building. Sam, there's a security gate on your exfil route through the gardens. You should be near a security control room. Doplníme radši, když to je možnost doplnit, tak proč ne, že jo?
oči znova za sebou, dobřu. Hele, jídlo. Dáme si něco dobrého. Máš poda. Grim, where are we with Exfil? Still working on it. Drhačka, ne? What's happening? We've got even more reinforcements inbound. Charlie, you need to move faster. I'm working on it. Any word from the Iranian military? That's what's odd. Channels are clear. We're keeping it internal. To avoid embarrassment. You still need to get out now, Sam. You're dealing with Iranian special forces and you're out of time. Talk about timing. All right, you're clear, Sam. Security gates are open. On my way. Keep working on how I'm gonna get the hell out of here. Z tohohle radost vůbec, ale vůbec nemám. Bylo pěkný. Sice trošku prdel. Ale teda tohleto světlo tady. Kde ptá? Bude chtít určitě zachránit kamaráda. Tak ji dostaneš taky. Buřte. No. Teďko mi jde o to, co tady s ten špekoun. Cassium Jaws? He's knocked out. Pojď sem. No, tak pojď sem, ne, máš to prohledat, tak pojď sem. Přesně takhle pěkně. Tak. Teďkon tamhle to hříska odlákáme někam pryč. Tak na tohohle řízka se nedá spadnout a nějak ho jakoby zneškodnit. To si mi dělají prdel, takhle rychle tady bejt. Tohleto, já už jsem to mohl mít tam, kdybych na něj nelez. Nyní druhý. Zkusím ještě co nejvíc toho střílet tady na tu vzdálenost. Tak, sakra. Musím říct, že teda střelba na takovou vzdálenost je opravdu absolutně na dvě věci. Takže postřílím to, co půjde. No, přesně takhle. Abych byl už aspoň trošku připravený, když už to tady bude, že jo? No jo. Máš shield, jsi velký kluk. Tak a teď půjde tam na odsaď určitě.
Co? Tak bych se podíval. A nebo pojď to prozkoumat radši. Tak, a teď jsem docela v prdeli. No, to by možná zase byla práce pro Taser. Takhle by na něj nemělo vidět. Nebo bejt vidět. Myslím si, že první část parčíku by docela šla. Rychle to profičíme na druhou stranu. Tak, to jsem zrovna nepotřeboval vidět. Ale mohli bychom využít tenhle ten... Co dělá hluk? Když se tam podívá. To není moc dobré. Pusť se.
Tak, tam bychom je nalákali, zbavili jsme se psa a nějakýho řízka. Tak, tady už snad můžeme pokračovat. Když pořád se mi to ne zrovna dvakrát líbí, protože měsíc svítí jako ďábel. Ale my máme ještě dost v této v taseru, takže to je docela na jednu stranu pohoda. Nevšimnul si mě, jeblbej. Hit it. Krása, tak jsme to udělali, nakonec jsme to prošli pěkně, sneaky. Another wave of enemy vehicles trošku, closing no, on you. Minus, dalo se. The only way out is through them. No. Bring in the drone lower. Radar, I'll pick it up. That's the least of our problems. AGM missiles online. Negative. Repeat negative. They'll trace it back to the U.S. Grim. Weapons hot on the UAV. Cože? I hope you know what you're doing. You defend. Vehicle is down. Hoří. Enemy vehicle is out. Hey. Chtěl bych. Pěkný. Hostiles eliminated. Another SUV down. Tak. To by bylo. Nebudu střílet rakety, jsou tady civilisti. Enemy vehicle is out. Hostiles eliminated. Myslím si, že ty civilisti by mohli potom taky něco utrpět. Dobrý. Zatím to snad jde. Zatím. Bohužel, tady teda asi civilisti, necivilisti. Pěkný, i když raketa teda nic moc, no. Pohoda, easy. Můžeme jít dál. Akorát nám vypršel náš herní čas, což je parádní, protože jsme dodělali tuhletu misi. Tohle skipnem. Ghost, no krása, necelých 10 tisíc, skoro 10 tisíc jsme udělali tuhle tu misi, no jo. Paráda. Teď se budu nakupovat zbraně, úplně krásně. There was no drone strike, there was a very unfortunate drone malfunction. Of course. There is a reason you're on that plane. I need you to be my eyes and ears on this mission. I am, Madam President. Not if I can't trust you. Come on. You couldn't have been expecting a thank you. You would have done the same thing in my position. Gambled with the war to save your life? I did what I did for the sake of the mission. This president's not the only one with a good cover story. The data we found clears Iran of any involvement with the blacklist. That's not my point. I know your point. You think I made a bad call, just like Briggs did in London, right? The decisions we're forced to make are not always black and white, Sam. They just can't be personal. Really? Then lead by example. We both know damn well you'd risk everything if Vic's life had been on the line. Vic has nothing to do with this. He's the only reason you're on this plane. The only thing you value more than the job? The team. No. Grim. Teď jsi to vyslechnul, kámo. Thank you. You want to thank me, talk to Briggs. We need him if we're gonna pull through this one. Hey, guys, that tracker on the chemical weapon, it's almost on U.S. soil. No, to jsem zrovna slyšet nechtěl. Každopádně, opustíme. Nemusíme ani opouštět, takže takhle tady to necháme. Herní čas, akorát nám to vyšlo, takže paráda. Já doufám, že se vám tenhle ten díl líbil. Nezapomeňte ho ohodnotit. Dál nezapomeňte čekovat naše webovky www.jaknany.cz a nebo můžete sledovat náš Facebookovou stránku či YouTube channel. Tam se můžete dozvědět nějaký info navíc, anebo zkouknout naše novější či starší videjka. Já se vás těším v příštím díle, takže mějte se.